Minimarvex. Díky lidi, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Provizorní a Marvex a dneska tu máme dlouho slibovaný nějaký zvířátko, přijme. Tak, já bych strašně rád měl nějaký ask. Jelikož jsem tohle sen ask sliboval už strašně dávno. 2000 years. Ještě předtím, než pořádně začneme, tak bych chtěl zmínit, že CZCCCCCC teď pořádá fotosoutěž. Tyto fotosoutěži si můžete zasoutěžit o Tatart. Jediný, co musíte udělat, jako je tenhle, který bude mít maximálně 4 takový ty okýnka a pošlete to právě na odkaz, který bude v popisku. Musíte se vlastně registrovat, pokud jsem byl tu přes Marvex a potom následně někteří zaměstnanci, nevím kolik teď mi lidí v té protě, tak vyberou ten nejlepší, který mu dají noťas. Není to o tom, že by si nějaký známější člověk sdílnul nějaký ten tip, není vůbec dobrý a potom to následovně vyhrál. Jde tady o to, že se prostě složí skupina zaměstnanců CZCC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 
8. A jak jsem říkal, odkaz máte v popisku, můžete se tam podívat a přeju vám hodně štěstí. Já teda sám nebudu úplně zúčastňovat, protože... Jsem těhotná. Nebylo tam 4100 lajků, což znamená, že budeš 700 určitě. Faktu o mě, máte se určitě na se těšit. Nejspíš, nebo možná uděláme dvě, jednu týko... Páně, Datart si všiml jedný takový důležitý věce. Ta důležitá věc je, že mám telefon, což je velký Starvex. Telefon, což je telefon, což je on přece jenom něco váží a není to úplně dobrý, jo? Prostě to se špatný. Ty přenosnosti a toho, že telefon, což skutečnosti není můj, si všiml teda Datart a skontaktoval se se Sonym a poslal mi tady tenhle ten Sony SRS XB30. A je to fakt úžasný. Já jsem vlastně o tohle repráčku neočekával nějak moc, ale je to repráč, který je vodoodolnej. Jo, zkoušel jsem se s ním koupat. Jo, fakt je vodoodolnej. Má tady extra basy a dokonce, což je hustý a to, co jsem hodně využil ve škole, je to, že tady máte nové USBčko vzadu, když se na to podíváte, tady USBčko, a tím USBčkem můžete nabít strašně úžasná věc, ono se to možná nezdá, ale jako když jste ve škole a nemáte telefon, tak máte telefon, kterým za prvý, když ho pustíte, tak můžete použít telefon, to je z Bluetoothko a hlavně můžete dobit ten telefon, když je zapnutý, což je úplně úžasný. A samozřejmě nemůže toho strčit do školy a mori, když je to super. Je to super, nosím si ho občas do školy a no nic, každopádně dneska ten ask je poměrně dlouhý. Odpovídal jsem hodně upřímně, podle mě snažil jsem se ze sebe vymáčknout to, co jsem měl v hlavě. A já jsem takový ten typ člověka, který když něco říká, tak už se mu v hlavě formuje další telefon, což je... Takže se občas stane, že z toho vykolejím prostě docela slušně, což je dost blbý podle mě, ale snad to nějakým způsobem přežijete, ale snad jste si užili dnešní video, pokud ano, určitě nezapomeňte nechat telefon, což odběr na mý kanál a do komentářů mu můžete napsat další Datart, tak jo, mějte se krásně a... Jiggers, Allahu Akbar!